Barbra Streisand. Nejideálnější povolání. Pokud to není učitel na rekreologii, tak rekreolog. Rekreoložka. Nejlepší kantor na katedře. Hoffmanová. Šebek. Jak byste vypadali, kdybyste byli obrazem? Svěže. Abstraktně. Charakterizujte rekreoflam jedním slovem. Zábava. Břina. Nejvíc sexy muž na katedře. Šebek. Může být. Nejvíc sexy žena na katedře. Hoffmanová. Když to říká Šebek. Váš oblíbený drink. White Russian. Black Russian. Věříte na lásku na první pohled? Asi ano. Jo. Na louce se pase bílý kůň. Jakou má barvu? Dost jako bílý kůň. Když je bílý. Slipy nebo trenky? No boje. Ani jedno. S nebo bez? Bez. S. Na ex nebo na sex? O tom se vám ani nezdálo.